Příjemné a pohodové první adventní zastavení s houslovým virtuózem Jaroslavem Svěceným si vychutnali návštěvníci koncertu v kostele svatého Josefa ve Fulneku. Adventní koncerty se staly už tradičním poslem Vánoc v městečku Komenského. Je to pro mě velká čest, že si v takovém krásném místě, které je opřeno obrovskou historií, můžu zahrát. A moc se těším na publikum, který tady, jak zjišťuji, v velmi početném stavu přichází na koncert a jsem nesmírně rád, že tady můžu pobejt a zahrát nádhernou muziku, mimochodem na nádherné housle z roku 1858. Tohle je jeden z nejslavnějších mistrů houslařů francouzských, říkalo se mu pařížský Stradivari a jmenuje se Jean-Baptiste Vuillaume, takže i tyto nádherné housle dneska večer, spíše pozdní večer, spíše odpoledne, ještě můžeme říct, publikum ve Fulneku uslyší. Jsem tu moc rád a moc se těším na všechny, co přijdou. Muzeum Novojičínská a sdružení Comenius občanům Fulneka přinášejí 4 adventní koncerty. 4 milá vánoční zastavení, která návštěvníkům v uspěchané době poskytnou pohodu a pohlazení na duši. Do posledního místa zaplněný kostel svatého Josefa, návštěvníci, kteří byli úžasnými posluchači, děti s hvězdami v očích při pomyšlení, že se blíží Vánoce. Taková atmosféra tepala zdmi místa s historií. Kostel svatého Josefa je pravidelným hostitelem adventních koncertů a návštěvníci se i letos mohou těšit na kvalitu a pestrost. Světoznámý Jaroslav Svěcený zahajoval letošní 4lístek adventních koncertů. Na něj naváže muzika Dolce Vita. 15. prosince zahrají barokní hudbu fulnečtí žáci základní umělecké školy Jana Ámose Komenského Studénka a poslední neděle bude patřit komornímu orchestru Pavla Josefa Vejvanovského. Adventní koncerty finančně podpořil Moravskoslezský kraj, město Fulnek, nadační fond Kousek po kousku a řada fulneckých podnikatelů.